Ahoj děti, podíváme se na stranu 22, je nadepsána čísla 1 až 5 ciferna. Pojďme si to objasnit, co to znamená. Na úvodním žlutém rámečku čtu. Čísla jsou vždy tolika ciferná, kolik mají číslic. Jednociferná, tedy mají jednu číslici, čili 0, 1, 2 až 9. tak to jsou jednociferná čísla. Dvojciferná, dvě číslice a jsou to čísla od 10 do 99. Trojciferná mají v čísle tři číslice. Jsou to čísla od 100 do 999. Čtyřciferná čtyři číslice a jsou to čísla od tisíce do 9999. Pěticiferná, pět číslic a jsou to čísla od 10 tisíc do 99 Tak, to máme vysvětleno jedno a pokračujeme dál. Nuly napsané před číslem se do počtu číslic nepočítají. Takže tady vidím, 199 se rovná 0199 a to je 000199. Stále trojciferné číslo 199, i když jsou předtím napsané nuly. Nuly před číslo běžně nepíšeme, ale můžeme se s takovým zápisem setkat, například na stopkách nebo v zápisu čísla. Pojďme se podívat do prvního cvičení, přečteme si zadání. Ze zadaných číslic vytvořte požadovaná čísla. Každou číslici můžete v čísle použít pouze jednou. Tak v úloze A se po nás chce co? Nejmenší trojciferné číslo. Takže já použiji z této nabídky tři číslice, abych vytvořil trojciferné číslo, ale to musí mít, být v kombinaci nejmenší, jaké tady lze sestavit. Tak, když porovnávám čísla, tak Vždycky porovnávám od toho nejvyššího řádu, čili od stovek a tam musí být teda nejmenší počet, takže nejmenší počet stovek, nejmenší počet desítek a nejmenší počet jednotek. Největší jednociferné číslo, no tak to je jasné, to musím vybrat číslici 9, to je nejmen, největší pardon, jednociferné číslo a nejmenší dvojciferné číslo, tak to bude něco podobného jako tady v úloze A. Nejméně desítek, dvojciferné číslo mají desítky a jednotky, a nejméně jednotek. Ale zkuste si ten zbytek. Na chvíli si přerušte video, zkuste si ta čísla vytvořit a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máte, pustili jste, tak to zkusíme dodělat a to řešení dáme a úplně na konec. Největší trojciferné číslo. Takže tady je největší, nejvíce. Jo, trojciferné. Stovek, nejvíce desítek, nejvíce jednotek. Tak, nejmenší čtyřciferné číslo, nejmenší číslice je tady nula, ale jak to tam bylo na tom žlutém rámečku, nula dopředu nepatří, to by bylo potom jenom trojciferné, tak musím sáhnout sem nejmenší počet čtyřciferné tisíců, ale teď už si tu nulu můžu vzít, nejmenší počet stovek, Nejmenší počet desítek, nejmenší počet jednotek, největší dvojciferné číslo, tak to ve velkých, největší, největší. A teďka ta, to slíbené řešení. Máte to taky tak? Bezvadný. Takže už víme, jak se poznají trojciferná, dvojciferná a tak dále, až pěticiferná čísla. No a dokážeme také sestavit kombinaci největších a nejmenších čísel.